V jakém znamení jsi se narodila? Určitě to víš. Ale možná také dodáš, že to na tebe moc nesedí. To chápu. Spousta lidí to tak říká a je to proto, že my v tom horoskopu máme i jiné planety než jenom Slunce. A pokud ty planety jsou v jiném znamení než to naše Slunce, tak potom se projevujeme úplně jinak a máme pocit, že to na nás nesedí. Máme tam Lunu, Venuši, Mars, Merkur a podobně. A toto jsou silné osobní planety, které nás ovlivňují na to, jak se projevujeme, jak se chováme, jak komunikujeme, jaké jsou naše talenty a podobně. A pokud tě to zajímá a chtěla by ses o sobě víc dozvědět, připravila jsem online program Sebepoznání podle astrologie. Je to roční průvodce horoskopem 12 znameními, 12 životními oblastmi a jejich vlivem na naše zdraví. Je to cesta poznání sebe sama, objevování zajímavých souvislostí, které podporují fyzické i psychické zdraví, vitalitu a sebevědomí. Program má 12 dílů. Jeden díl je jedno znamení. Začíná to beranem. Každý další měsíc se pak otevře další znamení. U každého znamení jsou dvě části. První část je astrologická, kde právě se vysvětluje, proč to na tobě sedí a proč to na tobě nesedí, proč je to vidět a proč to vidět není. A ta druhá část je psychosomatika a zdravý životní styl. Možná vás zajímá jenom to vaše znamení, proto je zde možnost vyzkoušet si program na 1 měsíc. V horoskopu ale máte planety v různých znameních, proto doporučuji absolvovat celý cyklus. Dávám to ucelenější pohled na sebe sama a budete tak potom také víc rozumět svým dětem, partnerovi, kolegům, rodičům i přátelům. Do programu můžete vstoupit kdykoliv během roku. Vždy získáte postupně přístup ke všem 12 znamením. Jestli tě to zajímá, můžeš se přihlásit do programu na odkaze, který najdeš tady pod tím videem. A já se na to moc těším, že se tam spolu potkáme.